poslední zápas celého večera a i dnešního pořadu. Jan Sajko pod trenérem Martinem Belákem nastupuje do utkání a proti němu Lukáš Mando Mandinec, omlouvám se. 24 let má Lukáš, 11 vítězství, 9 remíz a 10 porážek, zajímavá bilance, proti němu Sajko 24 vítězství, 3 remízy a 2 porážky. Také jej už jsme viděli na několika turnajích tohoto 18letého talenta z Fire Gymu Banská Bystrica. No a na druhé straně samozřejmě Eli Gym Trenčín. Mandinec v bílých trenínkách a bílých rukavicích. I tady 3 kola po 3 minutách a Sajko dokáže v těch zápasech s plnými tajskými pravidly předvádět hezké výkony. Je to taková motorová myš. To samé platí na Mandince. Takže bychom mohli vidět atraktivní duel. Louky, který hezky plácnul. Tak si Mandinec otlačuje tu hlavu v klinči a chystá si ji na koleno, ale nakonec se k němu nedostal. Skončilo to v provazech. Boj o to, který s obou kohoutů bude tahat za další konec. Mandinec zkouší začínat, ale hodně tam přepadává za údery. Proto každá vlastně jeho kombinace končí takovýmhle klinčem, ve kterém docela jistě oba borci ztrácí své síly. Moc přesných úderů v těch klinčích zatím nepadlo. Jestli je to taktika od Mandince svazovat Sajka, který teď předvedl zachycení čistého úderu, ale hned poté hezký podmet na stojnou nohu. Takže Mandinec zaboxoval. Skáče do Sajka opravdu hodně energicky. Mám pocit, že už oba dva mají za sebou nějakou historii a že tam je docela zlá krev, ale jsem si tím na 100% jistý. Dobrý zvedák. Tak v rámci boxu Mandinec trošku lepší. A opět je potřeba si uvědomit, že se jedná o zápas podle plných pravidel Muay Thai, takže opět ty ruce, řekněme, vydělte dvěma oproti zásahům, které se připčítají nohám. Nicméně i tam Mandinec nebyl špatný a já bych mu první kolo za aktivitu klidně dal. Můžu si představit, že to na bodových lístcích může být i remíza, ale Mandinec je doma, přejme mu. Je tam hodně agrese a snahy, ale o to méně čistých úderů.
očích vypadá Mandinec silnější. Ono i od pohledu se zdá, že Mandinec přeci jenom tu váhu zhazuje, zatímco pro Sajka to pravděpodobně bude naprosto přirozená záležitost mít těch svých 63. Na váze je ani neměl, konec konců měl 62, takže ten se do té váhy dojídá, zatímco Mandinec tam bude něco zhazovat a tak v tuhle chvíli může být rozdíl 4 třeba kilogramy, možná 5, což je v podstatě jedna váhová kategorie. A věřte, nevěřte, na těch úderech to bývá hodně znát. Dobrý high kick a chybělo 5 cm, aby tam Mandinec nestihnul přiložit tlumič. A myslím si, že by mělo hodně velké problémy. Tady dobré koleno Sajky a ještě jedno. Navíc Mandinec je trošičku otevřený na pravém obočí. A v té poslední minutce druhého kola se mi začíná zdát, že možná přehnal s nasazením své síly těch prvních minut zápasu a že lehce, no nebo ani ne tak lehce, ale dost v tuhle chvíli ztrácí a Sajko přebírá aktivitu. Teď už je to zranění hodně patrné. Co Mandinec to jde pořád na sílu, tak Sajko více na techniku, což samozřejmě žere méně fyzických sil. Ještě hezky zastavil ten loket v otočce. Který se pokusil několikrát a jednou také trefili na vlastně konec, řekněme, té úderové plochy. V podstatě borci by měli být do té masky a za ušima už je samozřejmě území zakázané. Další vyčerpávající klinč a další lokty létají vzduchem. Už to kuření Muay Thai si je užíváme právě nejvíce v tomto posledním zápase. Mandinec nazbíral o přestávce síly a zkouší další závar. Igor Schmidt teď důrazně upozorňuje Sajka, že zezadu do temene určitě lokty ne. Přední zadní, kterou Mandinec sežral. Na domácí půdě bude chtít Mandinec určitě získat vítězství za každou cenu. Nechá tam úplně všechno. Nachycený round kick znamená dopadnutý úder. Také Sajko už dýchá zhluboka. Tak oba borci se nám pěkně zakyselili v tom posledním kole a bude to v tuhle chvíli o jejich morálu, o tom, co ze sebe dokáží vyždímat na konci svých sil. Dobrá zadní. Teď měl Mandinec delší tu přední ruku. Při stejné výšce. Může mít samozřejmě o něco větší rozpětí paží, ale to je teď jenom dohád, pokus o naskačené koleno. Loket z otočky už několikrát jej Sajko přinesl do tohoto utkání a byl s ním docela úspěšný. Mandinec nabírá kyslík a zahazuje. Sajka jde si pro to vítězství. Z posledních sil teď dobrá přední, hodně nakročená. Sajko tvrdý round kick.
Tak, oba borci se nechali vyhecovat. Především Mandinec opravdu ze sebe ždíme ty síly, které nemá. A opět se vrhá po Sajkovi. Vidíte, jak tam je kapr bez vody v podstatě. Už šlape po vzduchu, který se mu nedostává. A je tady konec třetího kola. Oba toho mají tak akorát. No, hodně těsný výsledek, ale nebál bych se to dát za tu snahu o vítězství. Mandincovi, když je fakt, že Sajko měl možná takové hezčí, čistější údery. Nakonec neznáme vítěze. Je to remíza. A nakonec je to remíza. Takové zklamání, ale řekněme zasloužená remíza pro oba. Byl to hezký turnaj, z Trenčína je to všechno. Příště Night of Warriors z Liberce.